Cesty, protože máme tady to místo rádi a přijde nám sympatický. Problém je, že se tady nedá vybírat vstup, protože prostě status tady toho místa to nedovoluje. Tady ten koncert děláme, protože jsou potom ruš na turné a přijde nám dobrý je podpořit. Já bych chtěl říct, že když tady to celé je nějak do it yourself a punk, tak to neznamená to, že to je zadarmo. Takže pokud jste přišli na koncert a něco to pro vás znamená, tak zaplaťte vstupný. A není to tak, že my jsme na tom chtěli vydělávat, ty prachy jdou pro kapelu. A myslím si, že to je nějak fér, protože do it yourself neznamená to, že si beru věci zadarmo, ale že dělám věci s ostatníma lidma. Tady ta písnička je z našeho flexi, jmenuje se Štík od uvázaných psů a je o tom, že punková scéna pomalu ztrácí zuby, pomalu ztrácí vztek a my z toho nemáme radost. Vy jste tleskání, ať si zaplaťte. Thank you.
in Misery. Viděl jsi na Star Trek novou generaci, tak to byl Jordy.